Strana 62, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy obrázku, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, co tady vidím na obrázku? Vidím tady čokolády, tři čokolády. Na výšku jsou stejně vysoké, ale jsou opravdu stejně velké ty čokolády. Já si je tady přeměřím. 40 mm také. Tak, je. tak opravdu, ty čokolády jsou všechny tři stejně veliké, jenom je každá rozdělena na jiný počet dílků. Ačko, která čokoláda má největší dílky? No samozřejmě, největší dílky má tahle ta prostřední čokoláda. Největší. Ano. Která čokoláda má nejmenší dílky? No tak to mně přijde, že tahle. Tahle čokoláda vlevo má nejmenší dílky. Mhm. Nakolik dílků jsou čokolády rozděleny? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Takže tahle, ta vlevo je rozdělená na 15 dílků, tady ta jenom na 6 a tato 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Na 12 dílků. Spočítal jsem to dobře? No snad ano. 15, 6, 12, ano. Napište zlomkem, jak velký je jeden dílek z každé čokolády. Takže tohle je jedna část z 15. Takže ta, tento dílek je jedna patnáctina. No tenhle taky. Jo, tenhle taky. už je jedno, kam bych to napsal. Ale každý ten dílek je jedna patnáctina z celé čokolády. Tak tady je to jeden dílek, tenhle, ze šesti. Čili jedna šestina. I tohle, i tohle, i tenhle. No a tenhle, poraďte mi, je to jedna. A napočítali jsme dvanáct, jedna dvanáctina. Výborně. Pro jistotu zkontrolujeme jedna patnáctina, jedna šestina, jedna dvanáctina. Výborně. No a co dalšího? Další úkoly? No můžete si vzít třeba stejně velké papíry a můžete je skládat na různě velké stejné části a můžete je pojmenovávat nebo označit zlomkem.